Vážení a milí, krásné odpoledne. Ahoj, nám účast pochopitelně těší. Někteří mě možná znáte, ale většinou, pokud mě posluchači neznají, tak se snažím stručně představit a pravidelně to dělám pomocí tohoto snímku. Díky této osobnosti jsem se narodil. Tedy s největší pravděpodobností díky této osobnosti jsem se narodil. Možná poznáváte, koho zobrazuje. Je to František Josef I. A možná byste dokázali odhadnout, kde tato socha dříve stála. Poznává někdo tu budovu? Je to tady v Brně? A přestože jsme humanitně zaměřeni... Galerie možná. Je to? Galerie Moravská. Vzadu je to Vysoké učení technické stavební fakulta. Vlastně tato socha stála v místě dnešního Bjørnsonova sadu. V éře první světové války tam byl vlastně polní lazaret a v rámci tohoto polního lazaretu můj pradědeček zhotovoval tady tuto sochu, byl odveden, ale nemusel na frontu a mohl v zázemí vytvářet toto dílo, které pochopitelně nepřežilo revoluční dny roku 1918. Ale nemusel na frontu jako řada dalších umělců a pak dostal na výběr, zda jít domů nebo povýšení, chtěl jít domů a už se chystal na převrat, na ty sochy Lvů, Masaryku a další. Zřejmě proto jsem se také narodil, že na tu frontu nakonec neodešel. Tady vám pošlu ještě přímo detail této sochy. Nerad povídám o mezníkách, protože zastávám názor, že ty mezníky se zase nám tak výrazně do právního vývoje nebo právního společenského vývoje nepromítají a že to hledání těch mezníků je někdy umělé. Ale 28. říjen bezesporu výrazným mezníkem byl. Nebudeme brát jenom 28. říjen, ale celou tu říjnovou a listopadovou dobu. Ferdinand Peroutka říkal, dnes velice spopularizovaný autor, že Československá revoluce stojí na třech pilířích. A těmito pilíři měly být právě říjnový převrat, potom přijetí ústavy a konečně pozemková reforma. A my to můžeme zobecnit. V podstatě každá výrazná změna, každý mezník, pokud má být mezníkem, stojí na třech pilířích. Musí se nejprve něco reálného stát s větší či menší silou. Někdy je to jako v našich dějinách v roce 1918 nebo 1989 sametové, někdy to je trošku bolestivější. Potom je tam nějaká ta symbolická stránka u nás reprezentovaná přijetím ústavy, ale pak musíte tomu dát také tělo. A to jsou právě zásahy do vlastnictví a především do pozemkové vlastnictví. Toto se stalo v roce 1848, vlastně to jediné, co zůstalo z toho revolučního roku, alespoň po přechodnou dobu, tak bylo zrušení poddanství a vyvázání té selské půdy. V roce 1918 rozsáhla pozemková reforma a po roce 1945 i 1948 pokračování této pozemkové reformy. No a pokud mluvíme o 28. říjnu a dni s velkým D pro naše dějiny, tak můžeme říct, že to byl také den s velkým H a L, pro bývalou panovnickou rodinu. V podstatě pro snad žádnou jinou skupinu obyvatel bývalého mocnářství neznamenal 28. říjen tak výraznou změnu. Pochopitelně u řady to byla dnes hodnocena změna pozitivnímu, v případě této skupiny naopak výrazně k negativnímu. Nejenom my, ale vlastně všechny
nástupnické země řešily problematiku, co s nimi. Co s příslušníky Habsbursko-Lotrinské dynastie. V Rakousku přijali speciální zákon, takzvaný Habsburgergesetz, v roce 1919. My jsme ty protihabsburská opatření rozdělili do celé řady právních předpisů. A ty můžeme rozdělit na obecné, které zasahovaly nejenom Habsburky, já to zjednodušuji, příslušníky bývalé panovnické rodiny, nebudu to zkracovat na Habsburky, ale zasahovaly třeba šlechtu obecně, nebo zasahovaly všechny velké pozemkové vlastníky a potom na zvláštní, speciální, které se dotýkaly přímo příslušníků Habsbursko-Lotrinské rodiny. Alespoň jeden příklad, který se dotknul vlastně všech bývalých představitelů šlechty, a nejenom jí, ale a Habsburku především. Zákon z konce roku 1918, z prosince 1918, kterým se zrušovalo šlechtictví, řády a tituly. Obdobný byl v roce 1919 potom přijatý také v Rakousku. Vlastně je dodnes platný. Je tam otázka sankce, co když někdo bude naznačovat šlechtictví, víte, že se to standardně děje, ta sankce už tam pravděpodobně není. V Rakousku jejich nejvyšší správní soud tuto problematiku řešil a dospěl k tomu, že ta sankce původně byla v korunách. No, v rakouských korunách pak byly šilinky, pokud se nepletu, teď eura, takže ta sankce, i když by tam byla, tak je vlastně obsoletní a není vymahatelná. To znamená, předpisy, které mají poměrně dávné datum narození a stále v nějaké podobě samozřejmě naše přítomnost. Teď už přímo ty protihabsburské předpisy přijaté v Československu. Rozdělíme to na předpisy zasahující osobní sféru a potom na předpisy zasahující majetkovou sféru. Ten jeden z prvních důležitých byla detronizace Habsbursko-Lotrinské dynastie, která byla slavnostně pronesena Karlem Kramářem jako prvním ministerským předsedou na první schůzi Národního shromáždění československého 14. listopadu 1918. To byla slavná schůze, slavné zasedání, kde byla detronizována Habsbursko-Lotrinská dynastie a současně byl aklamativně zvolen Tomáš Garrigue Masaryk prvním prezidentem tehdy ještě v nepřítomnosti, pak se později vracel do vlasti a už byl vítán na nádražích jako prezident osvoboditel. Další zákon, co jsem vybral, byl zákon o státním občanství. To byl právní předpis z roku 1920, kterým se měnili, doplňovali, upravovali některá pravidla nabývání státního občanství a domovského práva. A tam v paragrafu 17 bylo výslovně uvedeno přímo vůči Habsburkům, že nemohou nabývat státní občanství a práva domovského a že pokud takové státní občanství nebo domovské právo měli, tak jim zaniká. A další ze zákonů, který se, omlouvám se, dotýkal přímo Habsburků a trestal ty, které by připravovaly jejich návrat, tak byl v zákoně na ochranu republiky, který byl přijat po atentátu na ministra financí Aloise Rašína. Upravoval řadu ustanovení, které měly posílit ochranu státu, zvyšovaly postihy za útoky vůči vrcholným představitelům a mimo jiné tam také byl upraven návrat členů bývalé panovnické rodiny. To byla ta osobní sféra, zase byl to jenom výběr. A teď se podíváme na to, o čem byl workshop, a to je majetková sféra. Opět, celá řada právních předpisů, které se dotýkaly jak majetkové sféry šlechty obecně, tak Habsburků zvláště. První věc, jeden z prvních zákonů, byl zákon o obstavení velkostatků. Aby po roce 1918 nemohla šlechta s tím majetkem nějak disponovat, třeba ten majetek drobit na jednotlivé
členy nebo prostě nějakým způsobem jinak s tím nakládat, tak ten majetek byl obstaven, nebylo možné ho převádět a tento převod byl vázán na souhlas ministerstva zemědělství, později nejvyššího pozemkového úřadu. No a pak už nastoupily zákony rozsáhlé pozemkové reformy. Jedno z pilířů první republiky. Vlastně byla to nejdůležitější právně politická akce celé první republiky, týkala se téměř třetiny veškeré půdy. Třetina veškeré půdy podle původního plánu měla být přerozdělena. Těm, co mají, když to zjednodušíme, těm, co mají hodně, ubereme a dáme těm, co mají málo nebo nemají nic. A každá publikace reprezentativní, Československá vlastivěda, různé sborníky, vzniku Československa, přijetí ústavy, každá taková publikace vlastně v době první republiky věnovala pozemkové reformě jednu z nejrozsáhlejších kapitol. Dobově to bylo stěžejní, nebo jedno ze stěžejních politických, právních i ekonomických témat. A co se tam řešilo? Můžeme to podřadit pod ty jednotlivé stěžejní zákony. Těch předpisů byly desítky, stovky. Ale tady jsem zmínil alespoň dva nejvýznamnější zákony. Zákon záborový, který nastavoval základní pravidla. Komu budeme přerozdělovat, od jaké výše a zda to bude za náhradu nebo bez náhrady. A pak zákon náhradový nám prováděl ten obecný zákon a uváděl přímo podrobnosti, jak tu náhradu stanovovat. Nemám tady ještě zákon přídělový, který se už Habsburku přirozeně příliš nedotýkal, ale byl to další z těch stěžejních zákonů, který řešil, komu a za jakých podmínek ten majetek přerozdělený bude předáván, kdo ho bude nabývat. Mimochodem, vedla se diskuze, všechny politické strany do toho vstupovaly, můžeme si to představit na diskuzi agrárníků a sociálních demokratů. Sociální demokraté byli radikálnější. Chtěli zabírat bez náhrady. Chtěli dokonce to radikální křídlo od 50 hektarů. Zabírat nad 50 hektarů veškerou půdu bez náhrady. Když si uvědomí, že třeba Lichtensteinové a Schwarzenbergové měli kolem 180 tisíc hektarů, tak je to poměrně velký sešup. Agrárníci tak radikální nebyli. Říkali, vyšší hranice záboru a budeme dávat náhradu, i když jenom částečnou. Ale pak byla určitá kategorie osob, třeba jako Habsburkové, kterým se náhrada dát neměla. A pak ten poslední zákon přídělový říkal, komu přerozdělovat. Sociální demokraté prosazovali ústy svého agrárního odborníka Františka Modráčka přerozdělování družstvům. Agrárníci naopak do soukromého vlastnictví. A proto tento model nakonec získal celospolečenskou podporu a vlastně agrární strana se stala tou dominantní, nejsilnější stranou celé éry první republiky. Znamená, ta pozemková reforma nám vlastně nepřímo ovlivnila celý politický vývoj a směřování první republiky. Jinak, na Habsburky bylo výslovně pamatováno ve všech těch zmíněných zákonech, mimo jiné také v mírových smlouvách. Tam nástupnické státy měly možnost ten majetek panovnické rodiny přebírat. Přebírat i bez náhrady, ale za ten státní majetek, který převzali, který Habsburskům zkonfiskovali, tak museli platit do reparačního fondu. I když jsme nebyli chápáni jako nástupnický stát, přesto jsme se na reparacích museli v nějaké míře podílet. A ten státní majetek, což by byly třeba Karlštejn, no, teďka, nebo Hradčany a další, tak byl nějakým způsobem oceněn a za to se do toho reparačního fondu měly určité částky platit. Nakonec
v průběhu let a na různých mezinárodních jednáních se ta částka snižovala a nakonec z ní byla zaplacena jenom malá část. Respektive my jsme museli přispět jenom malou částí. Pojďme se podívat na ten záborový zákon a konkrétně na paragraf 9. Ten právě řešil obecně, že zásada bude převzetí za náhradu. A o té náhradě bude vydán speciální zákon, to byl ten zákon náhradu. Ale současně nám říkalo, že určitá kategorie osob, konkrétně 7 skupin osob, tu náhradu nedostanou. No je to například příslušníci nepřátelských států, čím se v našem pojetí rozuměli Němci a Maďaři, respektive státní občané Německa a Maďarska. Pak tam máme zmíněny právě příslušníky bývalé panovnické rodiny Habsbursko-Lotrinské, majetek nadací spočívajících na právech ze šlechtictví a další kategorie. Mimo jiné také pod bodem 5, ty body sem nejsou v zákoně, ty jsem tam dal pro lepší orientaci já, majetek bezprávně nabitý. Tím vlastně bylo dobově pamatováno, nebo mělo být pamatováno na majetek, který některé rody získaly z pobělohorských konfiskací. Opakovaně tady byly zmiňováni Lichtenštejnové a především Karel z Lichtenštejna. A o tom se vedla dobová diskuze, zda můžeme takový majetek přebírat bez náhrady nebo ne, a vlastně vznikala k tomu celá řada právních posudků, vyjadřovali se k tomu jak právní historici, tak například i historici. Tím nejznámějším byl profesor Pekař. Z těchto 7 kategorií nakonec byla v podstatě provedena pouze jedna, a to byl ten majetek příslušníků panovnické rodiny Habsbursko-Lotrinské. Toto byl jaksi rámcový zákon, který upravoval určitá pravidla, spíš jakýsi politický program, ale záleželo na dalších právních předpisech, zda tyto zásady budou provedeny, anebo ne. A bylo to provedeno pouze u Habsburků. Tak. Bylo to provedeno zákonem, tady přemýšlím, aby vůbec něco bylo v tom záznamu slyšet, jak to tady vyřešit. Vidíme, našlapovat na špečky. Byl přijatý speciální zákon, který měl číslo 354 z roku 1921, který se týkal právě speciálně převzetí majetku Habsbursko-Lotrinské rodiny. Zákon o převzetí statku a majetku připadlých podle mírových smluv Československé státu. Vybral jsem alespoň z něho část, měl pouze 11 paragrafů a vlastně definovalo se tam, které to ty statky a majetky bývalé panovnické rodiny jsou. Protože mohl vzniknout spor a skutečně reálně ty spory vznikly, kdo vlastně tvoří součást bývalé panovnické rodiny Habsbursko-Lotrinské. A tam byl přímo výčet, což nebývá v právních předpisech tak časté, a dnes by na to ústavní soud nahlížel jako na, kdyby to posuzoval dnes, respektive kdyby tento případ, tento zákon byl schválen dnes, jako docela problematické, protože existuje v podstatě ustálená judikatura, že zákon nemá být konkrétní, nemá být zaměřen na jedince nebo na určitou vymezenou individualizovanou skupinu, ale zákon by měl být obecný. Tady to dodrženo nebylo, ale zase byla to trošku jiná doba a bylo tady přímo zmíněno, kdo by podle zákonodárců měl tvořit tu bývalou panovnickou rodinu Habsbursko-Lotrinskou. O posledním císaři a králi, o Karlovi a jeho manželce Zitě bychom asi nepochybovali. Zitě byl například konfiskován velkostatek Brandýs nad Labem,
který měl zhruba 7 000 hektarů. Ale ten spor mohl vzniknout a také vznikl u dalších příslušníků Habsburskou-Trinské rodiny. Protože nebyla to jenom primogenitura, byly to i vedlejší větve, byly to i ženy, arci, kněžiny, které byly provdané třeba do jiných panovnických rodin a byly to dokonce i osoby, které podle domácích habsburských zákonů vůbec nebyly počítány do habsburské panovnické rodiny. A to byly Hohenberkové a tím se ještě dostaneme podrobněji. Dál třeba majetek císařského královského rodinného fondu, to byl mimo jiné třeba velkostatek Hodonín s rozlohou 11 500 hektarů. Nemusím asi připomínat, když to tady pořádají Masarykovi děti, že vlastně k tomu velkostatku má Masaryk a jeho rodina poměrně úzký vztah. Jaký byl postup? Ministerstvo vnitra po dohodě s ministerstvem zahraničních věcí vydalo rozhodnutí, kdo splňuje ty podmínky příslušnosti do Habsbursko-Lotrinské rodiny. A ty osoby, pokud cítili, že to nějak není správné, spravedlivé, tak mohli tady toto rozhodnutí napadnout u nejvyššího správního soudu. A nejvyšší správní soud také některé ty sporné případy řešil. Tady mám vymezeno 5 případů, i když jich bylo více, které nejvyšší správní soud reálně řešil. Arcivévora Bedřich, to bude asi jeden z nejznámějších Habsburků. V Slezských písních Petra Bezruče byl nazýván jako Markýz Gero. Ten důvod měl být jakási germanizace tam na území Slezska. Současně byl to asi jeden z těch, který se také si Habsburku nejvíce provinil, aspoň dobově nejvíce provinil, protože byl vrchním velitelem armády. Ten také měl jeden z největších majetků v českých zemích a na Slovensku. V českých zemích, respektive na Moravě, případně ve Slezsku, to byly Židlochovice, téměř 7 000 hektarů, kde se mimo jiné také narodil, a pak Těšínská komora přes 16 000 hektarů. Další arcivévodkyně Klotilda, ta se také obrátila na nejvyšší správní soud, tam ty majetky byly pouze jenom malinké. U obou dvou rozhodl nejvyšší správní soud, že patří do panovnické rodiny a byly konfiskováni. Dále byl zajímavý případ Josefa Ferdinanda a Huberta Salvátora, který byl z vedlejší věte Habsburků, kteří původně panovali v Toskánsku a měli i u nás určité majetky. Vybral jsem alespoň jeden na Slovensku, Topolčanky, více než 12 000 hektarů. Možná také víte, že Topolčanky byly vlastně sídlo prezidenta na Slovensku. Vlastně byl to jeden z těch konfiskovaných majetků. U všech těchto nejvyšší správní soud rozhodl, respektive potvrdil, že do panovnické rodiny patří. No a pak byl jeden zajímavý případ, kdy nejvyšší správní soud to rozhodnutí ministerstva vnitra zrušil. Jednalo se o bavorskou královnu Marii Terezii, která byla rozená vévodkyně Rakouska. No a nejvyšší správní soud dospěl k tomu, že tím, že se provdáme, tak jak si přestáváme být součástí té staré rodiny a stáváme se součástí rodiny nové. Takže tady rozhodnul, že pokud to byla sice Habsburkovna, ale provdaná, tak do panovnické rodiny už nepatřila. Nejvyšší správní soud vlastně obecně shrnul, že přestože ty domácí habsburské zákony o nástupnictví nebyly součástí právního řádu, nebyly nikdy oficiálně vydány a nebyly recipovány do našeho právního řádu, tak je možné použít jako jakousi interpretační pomůcku. A toto rozhodování také odpovídalo
těm domácím habsburským zákonům. Nejzajímavější případ byl ale u Hohenbergů. Ti totiž podle těch domácích habsburských zákonů nebyli členové panovnické rodiny. Byli sice dětmi následníka trůnu Františka Ferdinanda d'Este, ale narodili se v morganatickém nerovném manželství. František Ferdinand si vzal za manželku hrabinku Joffy Chodkovou, později císařem povýšenou na vévodkyni z Hohenbergu, která byla ze starého českého rodu, ale Habsburkům nebyla rovnorodá, nebyl to panovnický rod. To znamená, děti, které se narodily, neměly právo na nástupnictví. František Ferdinand se v roce 1900 renunciační listinu také vzdal tohoto nástupnictví. Za své potomky získali alespoň titul vévodu z Hohenbergu. Mělo to řadu konkrétních faktických důsledků. V podstatě, když nastupoval panovnický dvůr, tak oni šli úplně poslední, prostě dávali jim to pocítit, že nejsou Habsburkové za tou poslední princezničkou, která sotva klopítala, tak teprve šli Hohenbergové. Ta situace se změnila po roce 1918, protože to, že nebyli počítáni do panovnické rodiny, by vlastně reálně znamenalo, že by jim ty majetky byly zachovány. Jenže měli jsme zdatné poslance, kteří si tohoto byli vědomi, a přestože to původně v tom vládním návrhu nebylo, tak na poslanecký návrh Teodora Bartoška z Volné myšlenky to tam bylo doplněno. A poslanecký návrh bylo výslovně doplněno, že se tím rozumí, zejména též děti bývalého následníka trůnu Františka Ferdinanda d'Este, který už pochopitelně v té době byl 4 roky mrtvý. Kterých majetků se to týkalo? Ty děti byly 3, Joffie, Maximilian a Arnošt. Vlastně v době vydání tohoto zákona ještě byli všichni nezletilí, protože podle československého práva se nabývala zletilost až 21. rokem. No a patřili jim majetky, které budete znát, Konopiště, a pak možná i budete znát Chlum u Třeboně. Ale to Konopiště je asi nejznámější, nejenom zámek, ale vlastně celý velkostatek, zhruba 5600 hektarů. A i o tomto rozhodoval nejvyšší správní soud a dovodil, že kdyby nebylo té výslovné zákonné zmínky, kde byly zmíněni, tak by je do té panovnické rodiny on nepočítal. Ale protože v tom zákoně a ten poslanecký návrh výslovně zmíněni byly, respektive zmíněni tak, jako potomci Františka Ferdinanda d'Este, že tvoří součást bývalé panovnické rodiny, takže rozhodl, že ten jejich majetek také bude konfiskován. A tady máte to rozhodnutí nejvyššího správního soudu z roku 1922. Zajímavé bylo, a už jsme tady říkali, že tento případ, to znamená jakási restituce, možná restituce Konopiště, byla řešena českými soudy ještě v letech 2007 až 2011. A asi tušíte, jak to dopadlo, včetně soudu ústavního, těch majetků se zpětně nedomohli. Já teď zaměřím svoji pozornost na oblast, která je svým způsobem ještě atraktivnější. Samozřejmě, když o naše majetky, tak ty majetky jsou nejzajímavější, ale protože o naše majetky primárně nejde, tak se podíváme na otázku pomníku. To znamená něco, co vydáme, případně jsme mohli vydat v reálu. Na památky, pomníky Habsburků
pamatoval také zákon na ochranu republiky, kde v jednom z posledních paragrafů byl zakotven přestupek neodstranění nebo zřízení nedovolených pomníků. A těmito pomníky se rozuměly především pomníky členům bývalé panovnické rodiny Habsbursko-Lotrinské. Zejména to měly být poprsí, desky, obrazy, znaky a odznaky. Tady máme pokračování. Bylo nařízeno přímo ze zákona, že se takový pomník měl odstranit a nesměl se případně další jiný zřídit. Kdo by toto neuposlechl, tak by mohl být trestán pokutou do 10 000, případně vězením do 3 měsíců nebo obojím trestem. No a jak to v praxi vypadalo? Představím to zase, těch pomníků byla celá řada. Pokusím se to představit na osobnosti, která sice byla také příslušníkem panovnické rodiny, ale jaksi takovým netypickým představitelem. Výrazný symbol, na kterého se odvolávali různí lidé v různých dobách. Revolucionáři v roce 1848. Prostě byl to symbol jakéhosi progresivního proudu. Naopak ti konzervativní říkali, že to byl jeden z mála bláznů v rámci panovnické rodiny. Existovaly 3 období odstraňování soch Josefa II. Přímo v době převratu, to znamená v říjnu 1918, potom v roce 1920 a potom právě podle zákona na ochranu republiky z roku 1923. V Českých Budějovicích, aspoň podle toho, co jsem se dočetl v literatuře, už 28. října jako jedna z prvních soch byla právě odstraněna socha Josefa II. Ten problém byl často ten, že nejen, že byl představitelem Habsburku, to se často ani tolik neřešilo, ale byl prostě představitelem těch starších pořádků a také němectví. To znamená, tam se propojilo jednak odpor vůči Habsburkům a odpor vůči Němcům. Další široká skupina soch, které byly odstraňovány v německém pohraničí, byla až v roce 1920. Tam se totiž pochopitelně nepodařilo zachránit památky na Františka Josefa I. Ty byly odstraňovány spontánně nebo okamžitě. Ale právě Josef II. Byl v tomto specifický, že se dařilo tyto sochy poměrně dlouhou dobu chránit těm místním samosprávám. V Děčíně to už nevydrželi prý legionáři a rozhodli se, že když nekonají místní německé samosprávy, tak vezmou věci do svých rukou, snažili se nejprve prosadit to odstranění, nakonec k tomu měli přistoupit sami. V Teplicích bylo to podobné a vlastně často ty tahánice kolem soch, zda odstranit, neodstranit, zda zabednit nebo nezabednit, tak byly vlastně jakousi rozmůžkou národnostních sporů a konfliktů. Budu vám blíže povídat alespoň o Chebu, ono se to šířilo jako určitá lavina, k tomu došlo 13. až 15. listopadu, no a to smutné, v Aši při srážkách německého obyvatelstva s vojskem zemřelo dokonce několik lidí. Blíže k tomu Chebu. Tady máme dnešní náměstí krále Jiřího z Poděbrad, dobově se nazývalo pouze Markt. Nazývalo se kresy. To přeložit do češtiny? Tak to necháme vyhnučeně Marktplatz. Kdo koho napadne pěkný překlad, tak... Tržní náměstí. Dnes náměstí Karla
krále Jiřího z Poděbrad. V roce 1887 tam byl odhalen pomník Josefa II. A dobově to už symbolizovalo nejenom připomenutí osvoboditele rolníků, ale také jaksi demonstraci němectví. Josef II. Se právě v druhé polovině 19. století se stal výrazným symbolem. V roce 1920, zrovna v listopadu, probíhala před pomníkem, jako všechny důležité věci v Chebu, protestní stávka proti dávce z mouky. Kolem šlo české vojsko a došlo k nějakým strkanicím. Vojáci udrželi pořádek, respektive prošli to náměstí, ale cítili se být dotčeni na cti, takže v noci část z nich vyběhla z kasáren a povalila sochu Josefa II. Na opátku. Když to zjistili místní německé obyvatelstvo, tak se prý vyzvánilo na zvony, seběhla se polovina města a rozhodli se zase odčinit ten útok proti jejich cti. Vojáky, které potkali, tak se snažili insultovat. Dívky, které chodily s českými vojáky, tak jim na důkaz hanby byly stříhány copy. Ta socha se ještě ten večer vrátila zpátky na své místo, pouze už bez ruky, tu si vojáci odnesli jako trofej. A ta se nám ztratila. Opět reakce, tentokrát je česká reakce v Praze. Byly vybíjeny německé obchody, německé skla, vitríny, německá vydavatelství a došlo také k záboru Stavovského divadla, které do té doby hrálo německy. Od té doby česky. Masaryk prý měl prohlásit, že to je ostuda a že do toho divadla už nikdy nevstoupí, což se mu prý také podařilo. Jak jsem tady na tyto spory narazil? Tak trošku netradičně, právě pomocí judikatury nejvyššího správního soudu. Totiž objevil jsem jedno rozhodnutí nejvyššího správního soudu, myslím z roku 1925, kdy se řešilo, zda podstavec tvoří součást pomníku a zda bývalý podstavec po soše Josefa II. Také musí být odstraněn podle zákona na ochranu republiky. A tady vidíte část té právní věty. I podstavec zůstává památkou, tvoří podstatnou součást pomníku a měl by být odstraněn podle paragrafu 26 zákona na ochranu republiky. No a to rozhodnutí bylo anonymizované, ale uvádělo se tam Stadt und Land Eger, městská obec Ch, což lehce propojíme právě s Chebem, který se německy nazývá Eger, a ta celá oblast Eger Land. Ono se to nám zdá být do jisté míry malicherné, což také bylo. Na druhou stranu důsledně dovedeno do důsledku, tak to místo vlastně byla snaha odstranit jakési místo paměti. A i když tam ta socha nestála, byl tam jenom podstavec, tak stále to místo paměti existovalo. Stále k němu chodili, připomínali si už nejenom Josefa II. Nebo němectví, ale i útlak ze strany českého státu, to znamená to samotné odstranění. Pořád se tam nosily vidíčky při výročích a tak dále. Samozřejmě je otázka, co když odstraníte ten podstavec, protože to místo paměti tam stále zůstává, že jo? To nevyříznete, to už zničit úplně nemůžete. Pojďme dál. Trutnov. Je někdo z Trutnova? Já jsem tam bohužel také ještě nebyl. Josef II. Ale opakovaně. Měl tam dokonce 3 návštěvy i v době hladomoru a snažil se té oblasti pomoci. Josefa II. Tam si velice vážili, uctívali ho a v roce 1886 mu postavili na náměstí pomník. Tady ho máme na obrázku. Tento pomník byl také podle zákona na ochranu republiky v roce 1923 odstraněn. Proč ho tady máme zmíněno? Protože
byl využit alespoň ten sokl, pokud mám dobré informace. Pokud jste sekundárně ten sokl osadili, tak už to problém nebyl. Pokud zůstal jenom sokl, tak je to památka. Odstranit. Ale pokud na tu sochu dát, na ten sokl dáte něco jiného, tak už je to jiná památka a odstraňovat ho nemusíte. Tady v době 1923 až 1945 tam byla umístěna bysta místního básníka UFO Horna. Po roce 1945 přirozeně vadil už i místní básník. Proč dále zmiňujeme tuto sochu? Protože v roce 2009 došlo k obnovení pomníku Josefa II. Dnes už zákon na ochranu republiky neplatí a dnes už nám Habsburkové a zejména Josef II. Tolik nevadí. Znamená, v roce 2009 byl tento pomník obnoven. Toto vám bude známé, přestože jste to nikdy v reálu zřejmě nemohli vidět. Toto je někdejší Lažanského, dnes Moravské náměstí, budova německého domu, který byl na konci války částečně vybombardován a už nebyl obnoven, nebyl pro koho. Také jeden z těch symbolů němectví. No a před ním byla v roce 1892 odhalena socha Josefa II. Zase poměrně zajímavý pohnutý osud. V roce 1919 při výročí vzniku Československa, teď se rozcházejí na názory, zda to bylo 28.9., to znamená při tradičním výročí českého státu a svatého Václava, nebo o měsíc později 28.10. odstraněna. No, našel jsem v literatuře někde devítku a někde desítku. Každopádně opět to měli být legionáři, kteří při svátku, když se nic nedělo, tak odstranili nebo podmínili odstranění sochy sami, nebo byli jedni z těch, kteří na tom participovali. Tato socha byla později v roce 1947 objevena na jatkách na Křenové ulici po hlavu zahrabána v hnoji. Studenti architektury ji nějakým způsobem restaurovali a v roce 1988 byla odhalena v psychiatrické léčebně v Černovicích. Takže dnes je dostupná, můžete, je tam docela pěkná zahrada, se tam jít podívat. Má to v sobě hlubokou symboliku, protože Josef II. Byl výrazná, excentrická osobnost a navíc často ze zrušených klášterů zakládal nemocnice, případně i léčebny pro choromyslné. Takže ta symbolika je tam dvojitá. Dnes se vede aktuální diskuze, zda by ta socha Josefa II., ten pomník, neměl být v nějaké podobě obnoven. Vlastně převažují názory na to, že ano, že je škoda tak krásnou sochu schovávat blázinci a že je lepší ji dát na nějaké lépe viditelné a dostupné místo. Jenom se vedou spory, kde. Převažuje názor, že by to mělo být na Dominikánské náměstí, kde by před novou radnicí byla postavena, zase někteří říkají, že je příliš vysoká, proto náměstí se nehodí. Takže toto je možná blízká budoucnost. No a už jdeme k závěru. Omlouvám se za hlas, ale bohužel v tomto semestru už je toho tolik, že mě pravidelně ubývají síly. Tady vidíte na tom pomníku alegorie svornosti a prosperity, myslím. Tyto alegorické sochy původně byly pod Petrovem u obelisku Františkova. Dnes jsou umístěny v parku v Lužánkách, který Josef II. Jako jeden z prvních parků ve střední Evropě otevřel veřejnosti. Takže ty by se případně vrátily zpátky.
Na zadní straně, co už nevidíte, byla slavná scéna orby Josefa II. U Slavíkovic. Tady máme tu desku, která dnes je, aspoň doufám, která dnes by měla být, nebudu to říkat tak kategoricky, měla by být právě na tom místě orby Josefa II. Slavíkovice jsou dnes součástí Rousínova. Na tom místě postupně bylo postaveno 5 různých pomníků. Vlastně to bylo jedno z míst, které byly prohlášeny za národní památku. V roce 1848 Moravské stavy toto místo a tento pomník prohlásili národní památkou. O co šlo? Josef II. Se vracel z polního ležení v Olšanech, kde měl dříve Bolek Polívka svoji farmu. No a u těch Slavíkovic se mu polámal kočár. On vystoupil, uviděl, že podruh na poli Ondřeje Trnky orá a chtěl si to vyzkoušet. Vyorál jednu křivou brázdu a stalo se to předmětem kultu, uctívání. Nikdo tomu nemohl uvěřit, no, že vůbec vystoupil z kočáru, no, že něco takového udělal, to, co nedělal ani sám sedlák a museli dělat jeho podruzy. Lichtenštejnský kníže Alois si hned od hejtmana Pozořického, protože to patřilo pod Pozořické panství, nechal poslat zprávu, jestli je to skutečně pravda, protože tomu nemohl uvěřit. A hned, jak zjistil, že to pravda je, tak hned přikázal, že na tom místě má být vytvořen pomník. Stalo se to předmětem kultu uctívání. Josef II. Oráč, Josef II. Ochránce a osvoboditel rolníků. Vznikaly sochy, vznikaly malby, které vlastně tady tuto situaci zachycovali. Postupně tam vzniklo 5 různých pomníků, některé byly opravdu monumentální. Ten první zřídil Lichtenštejnský kníže, stejně také malinký pomníček zřídili místní obyvatele. Ty další dva z roku 35, a z roku 1804 už na svůj náklad zřídili Moravské stavy. Tento pomník byl v roce 1920, a zase se říká, pobořen legionáři a stačilo jenom trošku narušit stabilitu. V roce 1921, aby neohrožoval kolem projíždějící, tak byl už odstraněn celý. Proč ho tady zmiňuji a proč nejsem jistý, jestli na tom místě stále je? Protože v roce 1995 byl znovu odhalen ve výrazně menší podobě, pouze tady tato deska, která zachycuje tu vlastní orbu. No a v roce 2010 byl opět odstraněn. Nebylo to ale místními samosprávami, bylo to neznámým pachatelem, protože to je barenská letěna, která je poměrně kvalitní. Jel jsem tam asi před týdnem, byl tam. Zde je tam ale ještě stále dnes, to vám nedokážu úplně s jistotou říct. No a na úplný závěr, tady máme Markoušovice v Jestřabých horách. Jak můžeme přistupovat k symbolům a současně k památkám, tak je malovaný sklad v Šatově. Nevím, zda někdo z vás navštívil, má to být evropský unikát, vysloužilý voják z první světové války, který přišel, myslím, o levou ruku, tak vlastně téměř celou éru první republiky ten sklep vymalovával různými jevy. Mimo jiné tam byla také orba Josefa II. U Slavíkovic. No a jak se běžela kontinuita, tak tam byl pochopitelně i v éře protektorátu, respektive to byla oblast, která byla zabrána Německem, a vznikaly tam dobově podmíněné obrazy, mimo jiné hajlující Adolf Hitler. Ale co bylo výjimečné, že po roce 1945 nebyl odsunut, nemusel odejít, ale zůstal pořád pracovat v tom sklepě, jenom ty svoje výtvory modifikoval. A protože to byla jeho práce a vážil si ji, tak ji nezničil, jenom mírně upravil. Toto byl dřív ten výjev zobrazující
Adolfa Hitlera. Tady původně byly hákové kříže, nově s tou udělal skleničky jiné. Z Adolfa Hitlera jenom mu umazal knírek, přidal manželku a dítě a z té natažené ruky udělal rameno jeřábu. Máme nádhernou budovatelskou hodinu. To závěr nechám spolu, že se udělal. Děkujeme za pozornost.